Už je poválené. Pojď, pojď tady toto válet, pojď. Pojď toto ještě poválet, pojď, pojď sem, jak byl tady. A ještě ho pořádně poválej, jo? Paráda. Ukáž babičce, jak umíš válet těsto. Ona to ještě neviděla. Lukáško, ty jsi komedia. To je sranda, víš, babička se směje, až u toho plače trochu, víš. A to je, už tady, že se dodělá tady tyto dofu. Jo. Pojď, měl bys na penze? Máš ty, jo, no jasně. A tím pádem.